zjistit vůbec, jak se to dělá. Jo, jo, mám to tady. Ej, zatancuj. Jo, to má tak 10 sekund zpoždění asi. No, doufám, že uvidím na ty. Že uvidím na ty, kdo co píše, jestli tam teda někdo psat něco bude. Zatáhnu rolety a jdem na to. No, tak to je skvělý. A teďka, jako jak já mám hrát tady na ty malý. Ale to chci přes celý, jak se to dělá? Jdeme na to. Akorát štěpilko nedělá, jak to dát přes celou obrazovku. Jo? Já nevím, jak to udělat, abych to měl větší. Já to mám prostě v malém okně, víš? Aha. To já to asi budu muset hrát v takovým malým okně, to je divný. Co tlačítko, ukáž. Hej, to ještě musím nějak vyčítat tady toto. To vybraný teda, OK. No to bude dobrý. Tyjo, jak to mám zvětšit? To je hrozně malý. Co měl zůstat na té televizi, ty. Vyskočil jsem. Štěpí. Asi jak umřem, tak já se ještě potom podívám na to nastavení, ale teď zas letí. Porců. Hej, to je maličký. Ty. Vejku, tak asi půjdu po tobě, no. Tak na začátek hry dobrý. Zkusím chvíli vydržet, jo. Tady podívám, jak se nastavuje ještě ten stream, já na to nevidím prostě. Tady rozměry. Sakra. To nic není. Pokročilo nastavení. Hele, že bych... Já zkusím toto vypnout, co se stane, jo? Mám
mám celý. Už jsem na to došel, paráda. Tak jdem na to. Jsem zapomněl vytáhnout zbraň. Jo, že to je rozehřívačka teprve. A jednou jsem zabil granátem. Hlavně jsem neměl matra. Na build fighty. Jo, že to je. Největší? Jo, už jsem přes celý, jasný. Ty ještě 52 sekundy. Vypadá tady, kam půjdeme? Půjdeme do našeho plezentu oblíbeného. Půjde, půjde. A já jdu do tohoto baráku. Tady do toho baráku. Tak půjde moc lidí do toho baráku. Takže já budu na flight, protože jsi. Tak 10 sekund zpoždění tam zhruba na tom stavu. Jinak vás tady všechny vítám, doufám, že se vám to bude aspoň trošku líbit. A kdyby něco, tak nám napište, když budeme mít čas, tak vám na to odpovíme. Já půjdem do baráku, kde je nejlepší verna. A tam to, tam chodí moc to proti hráčům. Tak já jdu do svého oblíbeného toho, vylutujem to tam a jdem na ně na parchanty. Mě to laguje moc. Třeba se to uklidní. Jako lidský. A i mě to ale zalagovalo, a i teďka. To je nikdo není. Tady wow. Je, dřevo, tady je. Jakože u mě taky je borec. Hej, to je zase lobby tohle. Ale jo, čověče, bochačky už byly. Se netrefil hochu. Je tady prostě harpuna, jestli chceš, tak je tam na modré. Nechci. To je ještě půl. Že tam čistý pejdu, to ne, to dám kartu moju. A jsou tam dva, bacha na ně.
Já už nemůžu dávno sbírat zlato. Já už mám 5 000. Co jsi mimoň, tyjo. Byli tam dva, bacha, staví se tam, takže ti to asi hrávají často. On po nich, nech je být, on po nich jde ten asi. Ale ještě jsou tam, jo, bacha. Nebo on to vyčistil, ten bot tam? Asi jo. Nemám náboje, takže to bude těžké. Jdu se naučit. A je musíme dát aspoň jeden vín, ne? Dneska. Hehe. Já už jsem dneska dal 2 viny. Tě zachránit. No, to je fajn. Ale musím to vzít opatrně. Dám ti miníčka, pokud tě obživím. A máš celkem dobrou zónu, takže tam s tebou bude dost to. A dost jo. Lidí tam bude chtět zůstat s tebou, že? Tak bychom to mohli, já nevím. Já si myslím, že to... Nevím, kam se to stáhne. Máš to tam čistý, nebo tam ještě s někým seš? Ne, týpek. To ne. Jeden týpek. A to nedrží? Hej, víš co? Možná, že bys měl jít někam jinam, protože oni teď po tobě půjdou, víš jo? Ten, jde na to teda, pojď. Pojď, pojdem. Pojď, pojď za mnou. Pojď rychle, pojď za mnou. Teď já na zbraně. Mám svůj revolverek oblíbený. Tady. A tady máš zlatou zbraň. Pěkně. Pěkně, tak dík. Ještě by to chtělo třeba nějaký štíty. Počkej, tady máš. Tady mám. Hej, pěkně, dík. Bacha, auto. Ale borci s autem, přesně tak, přesně tak. Hele, dívej se na to. To jsem tady otevřel. Já nechci kanistr. A ne, týpek. Je tady hochu a jdem 16. Jaká zóna? Hele, dívej, jdem do nich nebo ne? Na. Asi ne, že? Protože... Já to chci tryhardit. Co to znamená? Že když tryhardíš, tak nejdeš do někoho tvrdě. To znamená to. Ale try je zkusit a hard je tvrdý, tak to je spíš... Jakože jdeš do nich tvrdě, ne? Není to tak? Hele, ten budec je asi tady. Hej, já ho asi půjdu toho, pojďme ho zmáčknout, co? Není tu, to bych viděl stopy. Já jdu dolů se podívat. Ty máš perk na stopy nějaký? No. Já mám na střílení a i na takové věci všechny. Jak je to z hornečka furt stejný, tyjo. Hele, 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 jo. Je. Co s něma? Já nemám. Já nemám ani granáty, nic prostě. Já jsem ani granáty nenašel. Já jsem furt v tom domku.
Tak počkáme, co nám teda dá zóna. Hej, pojďme to. Pojďme je vylískat. Já nemám nic na dálku, ale... Já bych se to musel nějak proplazit. Že to by fakt chtělo je pokropit granátečkami. Hej, to mě řekni, že si nás jako nevšimli. Takže tady už je válka. Není, já jsem utekl. No já jdu radši pryč autem. Kde je? A ne. Hele, počkej 4 sekundy, kam se nám stáhne ta, jo, počkej. Na... No ale no, tak jedu. Chceš tam jet teda? Zase o nás ale budou všetci vidět. Počkej na mě teda. Tady bych to možná pustil, co? Pojď za mnou, pojď za mnou. Já znám jeden tajíček. Hele, počkej, počkej, tady je táboreček. Musíme to porozbit. Jo, cisternička, počkej na mě. Bacha, týpek. To je týpek. Jsi mrtvej? A ještě jeden s ním bude, nebude? Jo, on ne, nebyl. On nebyl noklej, tak pojď. Jo, už to chápu. Když ho doděláš a on prostě nelehne, tak je sám, jako jo? Mhm. Protože vlastně se čeká na spoluhráča, jestli ho dokáže vysvobodit. Jo. Potom mu vlastně teda můžeš ještě opakovaně jako dodělat, že jo? Ale prostě není tam ten... Hej, dívej se na nás tam, dva. Není tam to noknutí prostě. Dívej se na nás tři. Jak to víš? Skor. To ty máš očka dole. Že tam, že jsem někde... Jo, jakože tady... nás spektujou. Jo, tady máš miníčka. Hej, já mám 4, tak už mám 6. Jo, nepotřebuji miníčka, já mám Big Shield. No ale počkej, co zóna, počkej, jo, teď se to rozjelo, hej, já si myslím, že nám půjdou ti dva borci, že nám půjdou tady po tom mostě. Kolik máš kilů? Já kilů? Já mám tak jednu smrt za tuto hru. Aha. Ale, teoreticky bychom jim tady mohli rozplakat tu cisternu, aby třeba na ně ten shield nezbyl, že? Mhm. Hezky. Já to dělám taky furt. Hele, kojzónečko. Najdou. Hej, už by je to mělo ale začít tlačit. Hej, oni půjdou. Já nevidím, to je ještě už jde, jenom už jde. Tam jsou, dívej. Hej, já tu značku dávám pryč, protože to přesto není vidět. Tak jdem na ně. Jo, vidím typ. Tak pojď. Hej, to se úplně dalo čekat. Tak pojďte hoši, pojďte. Oni na tu zónu ještě zapomenou, dívej. Hej, oni za chvíli půjdou spodem, jo? Si myslím. Oni budou chtět utíct. No. Jo, to se ještě někde, já se vždycky leknu. Au. Pojďte. Hele. Dobrý. Je to jedna na jednoho. Kam šel? On je dole. Pojď. Nej mochu, aby ti tam bole nevběhlo. Slyším.
Jo. Ten má nobě. Pěkně. A dobrý. Já jsem nevěděl, že nemám náboje. Strategie je dobrá, akorát jsem nemusel tak rychle cipnout jako. Pojedem, opaknem to, začíná to být čím dál lepší. Jinak jestli to dobře chápu, tak na YouTubeku máme sledujícího jednoho. Protože je druhý suela. Bylo by dobrý, kdyby tam někdo napsal třeba ahoj, kdo jsi, jako. A není to daného Sora, že se možná dívají na jedno? Možná jo. Takže si to vlastně nemůžu posunovat. Co si nemůžeš posunovat? No to. To až to ukončíme, tak to tam zůstane uložený a pak už můžeš. Ano. To akorát teďka jakože live. Jo. Je to Sáruš, čau. Pozdravujte Sáry doma. Ale vidíte, třeba se nám to bude líbit. Tak co plezen zase? Svopáknem to, nebo chceš jít jinou? No tak můžeme jít. OK. Tady jsme umřeli. Já nevím, ale... Jo, hoch, letí tam jeden. Tak to znamená asi... Jako jeden... Vypadá, že letí tam. To je ten samý. Dva. Hej, těch tady bude. Hej, oni s těma velkýma padákama, oni jsou fakt na hlavu, je hrozně vidět, rozumíš? Mám taky veliký padák. Takže tebe taky je vidět. Ne, já jsem fakt zvyklý na to paraple, protože ti to nezakrývá půlku monitoru, jako. No, nejsem tak, na to slyším kroky. Dejva, mám první bouchačky a už jde po mně, parchám. Já tě zachránit. Počkej. On je dole, já ho vidím. Je skoro mrtvý. Vědět? Je po něm? Výborně. Je. Ještě už mám broku, už to není tak nebezpečný. Mám taky brokovnicu. Není sám. Já vidím jeho teammate. Já jo, tady je. Jo, to je ten, co Zovi třepal, že? Jo. A ty ho vidíš, kde je? Ono, že se jede sám. Tady, kdo se jede v autě. Tady mám matru. Kurňa, po mě všichni jdou. Tak nejdou. Ježiš. Ejho. Jsi do něsekla. On ho nedodělá. On ho nedodělá, jde jenom po nás. Sakra, to jsem asi posral, že? No. Pojď pít, aspoň s ním budu mít práci. Pojď vybrat jiné barák. Kašlem na pokusy. Jsem na první zapotřebí. Když tak po centru není nikdo. Tak zavírej aspoň dveře. Proč? Tě neuvidím. To nebudu vědět, že jsi tady. Když a je nechal, že dveře. Používáš ten luk a ty šípy? A jo. Ale jenom modré a fialové a... A chceš to? Jo, jaká? Je tam. Modré. No, proč jak se vyhazuje, jo? To je to úplně opačně než u vázánka. Já mám jeden náboj do bokovnice.
Je, ty jsi mě vzal. A už máš náboj do broky? No. Hele, ty jsi mi nedal. Tady máš když taky. A ty už jsi taky full. Já mám, toto 11, je nejlepší. Já mám do broky 11 nábojů, takže... To je jeden. Takže mě chrání. Chtěl bych to tak jako ten... Jdem tam, nebo co teda? Já... Ne, no, já čekám, až přijdou. Jenom dám takovou hlavu. Stejně už tady šije. A po kom? Po tobě? Po mně ne. Hej, jsou tady dva. Já vím. Hej. Bez půlnice. Jsi měl luk jenom. Hej, to je špatný. Hej, to musíme... Kdybys mě dal aspoň do brokovnice náboje, hej, tak... Hej, kašli na to, hej, nebudem dělat já nebudu dělat prostě žádný pokusy. A jdem se prvně fakt jakože úplně naplnit. A pak teda půjdem do nich. Nebo teda aspoň já. Já ne. Jakože já ne, když jsem dneska hrál, tak mě neubrali nic a zabil jsem jich 10. A neubrali mě ani jedno HP. Jsi že rozcvičené, no, tak co? To je jasný. Ale i na první hru, když jsem hrál. Zrovna, hej, jdete přesně přes Plzeň, tam byli lidi. Chceš tě někde jinde? Dobrá. Zkusím tento. Já do benzínku. Víš co, já to tam ještě ani tak moc neznám, takže já ještě uvidím z vrchu, tak uvidím. Jo, a co ty, co vajca, ještě jsou? Velikonoční? Na kopečku nebo? Já je nazbírám, takže nevím. A už jsem je neviděl dlouho. Kdo ví, že? Protože nikam nepadám, kde by mohl být. A i ty plameny, že, když mají, tak je hrozně vidět prostě, že tam letí. Já mám třeba plameny. Já vím, ale tak to tě potom každý vidí, že tam valíš, víš jo. Jeden. Jo, tady, hej, asi dostanem zaznat, nebo teda já určitě. A vypadá to tady, že střecha vůbec nic, tyjo. Tady to akorát. Já to tady znám, protože já sem padám každý den. Pojď. Jakože já málo krát padám do plezentu. Já to spíš znám tady. Bejku zlata, Na co se používá ta mina, štěpy? To jako zase mina. No vypadá to jak, já nevím, jak já to zahazuju, já to nechci. Hele, je to toto. Co to je? To tě odhodí do zóny. Abys nebyl v zóně, tak tě to zrychlí. A to je přímo určený na to, jo? A i k něčemu jinšímu. Že si odhodíš protivníka. Ještě prosím tě, kdybys potkal štíty, tak je označ, jo? No, jsem ani nepotkal. Hej, dobrý, neoznačuj. Já jsem potkal štíty. Ty barely. Hej, co je? Já to neumím hrát, nebo co? Tady máš štíty. Tady máš štíty. Nemusíš, já už mám tady ty. No, tak díky, já se to seberu. A? Jo, já zase nemůžu sbírat to, když jsem přepojený. Hej, já jsem úplně rozcvičený, to je hrozný. Jednoho jsem dal. Tady někdo chodí a je to... Já mám M16. Je to nahoře.
Já mám taky zajímavou pistolu, ale nevím, co to je. Já jdu k tobě. Hele, Ale bojím se, že jo, ale mě bacha. někdo No, zasne. ale někdo tady je, víš. Kolik jich je, dva? Nevím kolik, ale někdo tam chodí. A Jo staví, už. ochu, já Dva jsou zdrhám. tady. Čau, baby. Dva jsou tady. Já jsem je taky potkal. Tři jsou tady do počíc. A já jsem v té budově. Počkej, už jde. Au. Au, au. Já umřu. Jdu za tebou. Hej, teď se rozhlídni, jo? Mhm. Jsi mrtvej. Blbeček. Máš M16. To je skvělý, ale toho chů... Toto je potřeba. Tady máš toto a toto. Pojď je sežrat trochu. Výborně, obvazí, skvělé, super. Tady máš ještě dva obvazy. Hej, to byl zajímavý způsob, ale tu celé jsme je dali, člověče. To je úplně jináčí v těch dílech. To je to rychlý. Hele, já mám zelenou a teď mám modrou, to je asi lepší, co? Co ty na to jako svazák? Jak to je ze zónou? Hej, to je zónečko úplně super, akorát si myslím, že na nás budou, až jim to teda začne, tak budou starýma. Jeden rok. Když tak je označuju, já jako absolutně nemám přehled. Já už jsem je zabil. No, já vím, a už po mně ještě další, jo? A jsou na kopečku. No, po mně taky šijou. A já nemám... Proč to nedá označit? Okay. To jsem trošku obrhal. No, ta cínka furt nic, jako ochu. To teď co, jako to, to je? Kde jsou, nahoře nebo dole? A já jsem bez těch granátů, jak se slepej. Je, jdu zabít. To je asi to, či něco jak já, takový začátečník. Byl sám. No a to se mu někdo jako lívnul, nebo co to znamená? No buď mu to lívnul, nebo má not fill. Jo, nevyplnit. Chápu. Nevyplnit tím pádem. Tam jde jako v duech, ale jde tam sám do té hry. To máš taky na PlayStationu. Ty máš zlato. Co se zlatem? Když mě vysvětlíš, dva. Na co mám zlato, tak mě řekni. To je důležité. Bocha. Kde? Tady? Někde tam, jak je červená. Modrá, někde tam vzadu. Není sám. To je peklo, že? To je hruza. Zdal jsem ho sem a nezabíjej. Protihráč je daleko. Je tam. Tamhle. Jo, už to vidím. Výborně. Zabiju ho. Hej, to znamená, že on je pod kopcem asi. Tady, v té vodě někde. Hele, můžu si... Výborně. Jo, přesně to chci.
Já si vezmu když tak tady Já toto. kdybys ji chtěl, tak já ti vyhodím, protože jsou dvě. Já mám tady ještě jablko. Jsem si dal. A to je ještě bedna. Ok, tak nechám si u sebe. Tady máš zase to zlato. A co, ale co se zlatem, co s tím mám dělat? Jakože to je to, když nazbíráš do plna, tak je to aspoň dobré. Dobrý. Když to nemůžeš sbírat. Můžeš to někomu nabídnout. Tady je modrá broka, vyměníme. Já mám aj zelenou, aj modrý, aj enku, aj fialový luk. Já mám všechno. Co teda, hele, máme, jede nám zóna, takže já jdu. Plujeme tamhle na té chadě, na nás budou čekat. Ty máš 3 kily? Ej, co s tím je, to vůbec neoznačuje. Ty máš 3 kily? Nebo kolik? Tady je týpek. Ej, ej, označuje. Vysvětli mi, jak to, že mám 3 kily, to by mě fakt zajímalo. Hej, to je já ten mám jeho 5. ten společník, si myslím. Já jdu zabít. Je dead. Běž si to vybrat, co to má. Jak to uděláme s tou zónou? Půjdeme kousek dopředu nebo půjdeme na poslední chvíli? Hele, laguje to. Fakt mě to zrovna teď nelaguje. Je tamhle asi týpek. Ne, to byla ryba. Když si budu Dal jsem jistý, tak dole. se ti to budu snažit označovat, jo? Já to označuji jenom, když nejsou u mě blízko. Já nevím co, ale víš co? Hele, 23 lidí. 22. Ve hře. Ale proti nám je jí 20. Tady chodím jak ten zmatený borec. Nebo spíš borka teda. Ne. Hele jo. Je tam? Co tam dva? Hej, ty snajpery by se fakt teď hodili. Já mám luk, to je taky sniper. Chceš je zmáčknout nebo ne? Co s těma? Já bych je nezmáčkal. Oni asi stejně ale viděl. Oni půjdou, víš jak? Já jsem je neviděl. Já jsem to nedal. Ale já jsem po nich vystřelil. Tak co teda, jdem na ně nebo jak? Oni mě ještě neviděli. Mě jo, mě určitě viděli. Tak to už by šli po tobě, mě ne. Mě ne, ale já jsem na volno, tak to. Je tu nikdo ne, že tu není nic. Ale počkej, jsem já to marknu, schovaný. Podívám se. Hej, oni jsou za zónou. Takže oni to stejně to vytlačí sem. Víš jak? Nej je být. Jo, a už brzy, protože... Hej, víš co, oni se tam vylískají, jestli tam někdo zbyl, tak oni se tam vylískají. Hej, buď prostě ale schovaný. Buď oni schovaný tam a čekej. Prostě čekej. Oni tam fajtí. Jo, značka za zónou, určitě, dívej. Teď půjdou, dívej, teď půjdou, ale není teda kamá, jako. Oni jsou to ti stejní, jo, oni. Už jsou v ní, už je to žere. Už je to oni žere důvody. A skáčou do vody a plavou. Tak, a teď jdem na ně, hej, mají užraný, jdem na ně, pojď. Jo? Jdem do toho. 22 a staví. Asi mají hodně matrošů. Já taky mám dost. A já bych prostě potřeboval to. 25. 25 dobrý. Dvakrát. Počkej, když staví, nech ho být, ať si staví. Zbytečný patrony. Asi střílejme jenom když to, když na ně vidí. A nebo je prostě necháme být a jdem dál. A už jdou po mě. Už po mě jdou. Já už mě sype.
Rujehen. Už se staví za ním. Hej, já se s ním se kdo ví, jak ta M-ka není dobrá, ale jo, jakože na další člověk. Na další člověk nic moc. Dostali hodně. A přiběhl za nima další tým, takže... Hej, já na něho střílím a to nic nedělá, jo, teď teprve. Normálně lehní, fakt jako. Jsem na koji. Dali mě pár hlad. Když tak zavřeli toho radím a nezbudíme. Já mám zavřít a... Hej, oni půjdou po mně, stůj. Už jsou u tebe, už jsem plavou. Jo. Už tady jsou. Co teda? Spajti. Neměl jsem obživovat. A dobrý. Tím se člověk učí, rozumím, dobrý. To je právě ta chyba, když obživuješ. Hej, měl jsem tě vzít a zatáhnout někam jinam, já vím. No a ty jsi měl nechat ležet, třeba by se dodělal potom mě, bys ještě zvedl. Ne, oni byli docela asi, nevím, asi lepší, než já. Dal jsem radio. Když řekl, že je máme nechat, tak to už bylo pozdě. Ale dívej, živijou se tím, takže moc tam toho nezbylo. A ještě za něma přiběhl druhý tým. Že prej čtvrtý místo taky dobrý, jo, dá se. Ale první musí být taky, musíme to. Strategiu, neblbnout, zbytečně neblbnout, přemýšlet, přesně tak. A někdy chytneš prostě lobby s lamama. Tak to jde úplně jak po másle, no. No ale já chytám lobby s těžkýma už. Hej, lama s lamou si moc nezahraje a... Já nejsem lama. A ne lama s lamou si zahraje. A lama s nelamou si nezahraje. Hej, kam to bude? Tak to nevím. Tak asi lazy, ne? Asi je to po cestě, já nevím. Já to fakt jinde neznám. Jenom ty naše dva slavný. A radím, jak se zbudil. Tak končíme tak, asi. Tak to asi to... Asi dáme jednu hru, nech on bechlu to. On bechlu pochodovat, on se probere. Radimku. Pití tady máte, on se napije, jak to chvíli zkusíme, když to nepůjde, tak... Tak půjdem za ním, no. Tak zkusíme ještě tři hry, a když bude zvat, tak asi ne. A on to... Teoreticky, ale tu televizu si pustit může, že? S těma pohádkama slavnýma. To je fakt. Jedině na tabletu. Ne, ne. Že já hraju na monitoru, takže v pohodě. Vlastně jo. Ale bejku. Já mám shieldy. Ale pojď si vzít to zlato. Hej, ale fakt je to jakýsi spožděný, člověče. Já se nemůžu vzít to zlato. Ty už seš... Já jo, jsem to... ti říkal... To máš, jako aj na to máš aj na začátku hry jako? Aha. Na začátku ne. Až na maximum je 5000 a já mám už dál na 5000. Typousek tady je a nevím kde. Já už mám dávno 5000 zlata. A to je maximum. To jsem já ten. Co se ti zdá? No, že to někde je. Lambo. Já pojedu do zóny radši. Čau. Zase lag. Asi zpomalený Bacha. Záběry. Bacha, je to týpek.
Tady vypadí nějaká dobrá bouchačka aspoň. Není sám. Ale vůbec mě trefil, vůbec. Jo, ty mají už je tady. Už ho vidím a já. Jdu do něho. Jo, tak on je v budově, tak to najdu do něho. Ale měli bychom jet, protože je to daleko. Hele, víš co mám? Co? Své oblíbené granáty, chlapče. He. Já nemám nic. Jak skoro. Dlouho bude svítit ten bureček? On už nesvítí vůbec. Už dávno. Aha, tak proto. Já jdu do už zóny. Ho ale vidím, ale už ho vidím. No, tak já ti jdu pomoct. Jdem na ně? Zemřem dobrovolně? Jo. Jsem mrtvý. Tyjo, hej, tři granáty. Tři granáty pryč. Úplně zbytečně. Radí, ahoj. Asi jsem ti měl říct, že to... Nevadí, to je v pohodě, tak granátů bude. Radímku, pustíš si pohádky? Pust si, jo? My tady dohrajem zápas. Hej. Hej. Hej, není to daleko, fakt chceš jet? Jo, já jdu. Ale před zónou vyhoupnem, jo? Jo. Ještě mám ale teda volnej slot jeden. Jo, ještě plná celá. No, konečně dobrá hudba. Já si pro něco jenom zajdu. No, vem si to. Co? Jo, to co jsem si to co vzal. Co? Jakože štít. Jak to že tak sedíš? Radinku. Zabadla. Počkej. Tak mě řekni, je tam něco. To je máš výborně. Tu granáty. Grenades. Tak čau, já jdu. Počkej na mě. Hej, ty knoflíky nefungují, nebo já nevím. Hej, někdo nás asi chtěl sypat. Už jo, jo, sypou nás. Tak já jdu. Jdu. Hej, je to kousek. Připrav se, jedeme. Strategické místo. Jedeme. Co je, tak jsme tu zjí. Jdu. Plavu, já jdu pozor. Radinku, ty budeš ještě spínkat? Beku, jdu odčihnout situaci. Jaká? Hlavně potom si musíme z toho lazy krýt záda, jo? Jo. Pojď za mnou, já vím, kde si je budeme krýt. Tady v této malé budově. Tam, hej. Já vím, tam fajtí. A to je lama. Oni fajtí o tu lamu. To je pěkná tlama. nechoď tam, nech je být. Já jdu zabit. Pojďme ta lama je vzácná. Tak já jdu zabrat teda místo nějaký. Však tu nikdo není. Jo, někdo už jede. Nic jak chceš, já budu schovaný. Připravený. Já jsem ti to říkal. Jo. Oni si jeli s tama. Teď sejmou mě a máme dohraný. Bezvadný. oni neví kde jsi. Oni neví kde jsi. Protože oni nevytáhli se mně kartu. Skoj se do baráku. Stavěli nebo něco takového. Hele, ta další tlama. Ne, nestavili, protože... Tak to budou lami jak já. Ne, nebyli, protože to byly moc dobří. Jak bych je zabil hned. Aha, možná nestavil kvůli tomu, že jsou dobří. Vem tu lamu aspoň. Počkej, já vím i tebe, ale musím počkat, až se to uklidní. Až vypadnou někam... To si všechno. Co ty štít?
Lékárničku Já měst. nemám kam. Jo, to tam ta pistol byla špatná. Špatná. Ta šedá pistol je špatná. Bacha, oni jsou u tebe asi. Někde. Hej, co ty máš za pohled? Ty spektuješ mě, že? Jo. Já nemůžu vidět, kde jsou. Hej, a jak to, že tě nevytře... Oni tě nevytřepali, aha, tak proto to... Ne, nevytřepali. To je jediné štěstí. No a teď ale hlavně musím vzít a zdrhat, protože teď přijdou aj z toho lazy. Hej, ty jsi mě zmizl, kde seš? Ty jsi to nestihl. Do prdele. Na to je limit, 100 sekund. Nebo kolik, na 60. Dobrý, no. Tak co, mám to lívnout? Nebo no, si... Musí... Ne, nelívej. A tak já tě chci nějak... Škoda, že to není nějak ve Warzonku. Že bych tě prostě vykoupil, rozumíš? Ale kdybys měl peníze. Co to je? To neber, to tě zapálí, když to vyhodíš. A nic, já si jdu zastřílet a zkusíme dát teda ještě jednu. Půjdu se podívat na toho Radima. Co dělá? Já se na něj jdu podívat teď. Tak se podívej, když tak mu tam můžeš pustit ty jeho blbosti. OK. A on dá chvíli pokoj a pak stejně pojedem k babce. Hele, tamhle se odvatí. A tam ani nedohodím, to je prostě... Už mě kropí, tak pojďte už. Dobro, už můžeme dát znova. Čekám na tebe. Dneska ten vín teda asi nebude. Aspoň druhý místo, ne? On už si to asi přetentuje sám. Radí, dej si tam něco, jo? Jsem tady. Zkusme dát teda ještě jednu hru a... Jednu, dvě. Kolik je hodin? 13.41. Takže 41 minut hrajeme. To je chvílička, on dneska stával teda hodně brzo, já jsem se, že by stával až tak za hodinu. Jo, ty si tam dáváš Spidermana, ne? Spiderman. Jak se načítají ty textury. Všetci jsou pro mě ze začátku takový hrbatý. Míše, ty máš 32 dole a 50 do 20. V tom případě ty to ale hází určitě do nějakého lepšího lobby k borcům, víš jak? Já si teda... já mám právě těžší lobby. No však jo, však právě. Takže já si taky moc nezahraju. Ještě minutu budem čekat. Co mě tady sviští kolem uší. Já jsem to přeběhl naštěstí.
Lukáš, otevři ty dveře. Jo, čuče. Akorát ta textura se netvírá s tím, ale jenom jí zbydal. Krásný. Hradí, co tam máš? Tam máš ty své zabíjárny. Jdeme do holy. Tyjo, to byl headshotek. Další. Jde s tím hrát prostě. Ono to chce svít. Hej, holy, co to vůbec je? Tam je to nejlepší, tam nikdo no, nepadá. Jenže já tam spadnu a nebudu vědět vůbec nic, kde co je. Tak musíš hledat. Tak prostě, hej, víš co, tak prostě budeš chodit a budeš označovat, jo? Protože já tam jo. Fakt, já tam budu úplně ztracený. Tak já ti řeknu, vidím cizího borce. Hej, hodně lidí, hodně lidí tam skáče. Tak já ti ukážu, kam bude rychlá smrt. Půjdeš sem do tohoto baráku, tam je to nejlepší. Vlastně ty půjdeš sem se mnou. Tady. Je to dobré. Takže na červenou, jo? Hm. Dobro už. A nebo teda... jestli chceš, můžeš jít za pirátem. Tam je pirát. Já jsem ho zabil. Já za piráta nejdu. Já se pirátů bojím. Mají pásku přes oko, johoho. Už? Kontakt? To je Berna. Výborně, broka. Pojďme. To je venku bedna. Ještě shieldy by to chtělo. Tak. Já mám jenom jednu zbraň. Konečně mám lepší. Máš tu granáty. Už jsem ti označil, co si máš říct. Hej, a já jsem našel, takže paráda. Tak si vám 6. Pro jistotu. Je to venku. Hey, co si to tady nakreslil? Obrázek. To je pro děti. Obrázek. Já obrázky nemám, já akorát mám jenom tance. Tak si můžeš nastavit, ale když tak nastavím. Ty budeš mít určitě tak nějaký. Jo, mám, ale já nechci. Co s těma těma? Je to tak. Bacha, týpek. Stama. Už je tady. Je tady. Hejma. Tady lehní. Hele, ve vzduchu. Protože on je sám byl. Zase. Ty, on měl tuto. Toto. Je tak nejlepší zbraň. Tak si vem. Hej, a proč to teda hrají o samotě? Proč to prostě nevýplní? Tak někdo se třeba věří, že to vyhraje. Ale jde to zkusit. Jdem na něho. Stama. Stamaši. Má troka. Ej, docela mě dává. Počkej, zkus ho. Já vyčepu. Ten je jeho teammate. Už jde sem. Jo. Ale já mám málo hochu. Náboje. Jo. Tak jsem ti ani nepomohl. To děláš, no, nebo ne? Dobré. Mám zalézt do baráku? Asi jo. Jestli běžně čas pojď mě zvednout. Pojď té dobroty. Já už jdu. Potkal jsi šildy po cestě? No, ale vyhodím ti lepší zbraně, že já mám. Mám zelenou. Je, sorry. Je, já nevím proč. Já mám taky zelenou. Co je? Jo, ty jsi spohl, nebo já?
A já asi chcípnem. Proč? Zóna je daleko docela. Tak to nechcípnem, ne? Výborně, ukáž. Tady, není tady to máš daleko. Ještě věci. Máme na to 3 minuty. Tady to, tady máš ještě tyto. A ne, toto. Tak. Hej, to se hodí, hochu, to no. Se hodí. Tady máš modrý sapík. Já to nechci, to je na blízku. Tak já ho zkusím. Hej, a že je modrý, to laguje jak svině. Hej, že je modrý, je to záruka toho, že to? Že je to lepší? Jo. Fialová a zlatá jsou nejlepší, ostatní jsou špatnější. Hej, jo, tě kolem. Hm, tak to už nemusíš. Chceš jet autěm? Teda? Autěm? Hm. Okay. Ještě, já potřebuju já to. Auto. Ty štíty, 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 proč tady nejsem? Tak najdi auto. Já jsem si dal jenom štíty, jeden štít. Štíty, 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 já nemám ani jeden. Ty máš jeden kill zas. Počkej na mě, hej, zdravit bude v pohodě, akorát nemám fakt štíty žádný vůbec. Mohl bys to hodit tady někam jakože do bezpečí. A ne, třeba tady teda, ale tam půjdou zase všichni, že? Nebo bys, jo, asi jo, tady prostě na modrou, ber to na modrou. Vlci, pane bože. Tak jsme, skoro po nás, že jo, ty jsi dostal skoro. Já nevím, já asi vylezem, co? Hele, tady to... Tady jsou ještě zbraně, tak je možný, že by tady nemusel ještě nikdo být zatím. Hele, někdo tu je. Protože hrne týpek. Tady, tady je blízko. A já, tak to je divný, protože... Protože tady, tak to je přesně to, co jsem potřeboval. Jo, tak to není týpek, ale hran, ale někdo tu byl. Protože to je ještě loot. Hele, hlídej to, tu modrou stranu, protože mám pocit, že tady z této strany... Stama někde půjdou, jo? Já mám 2 big shieldy. Veliké. Ale asi... Ty vole, borec! Dál tě. Ještě ne, ale dá. Jsou tady 2. No. Tak to házem, musím. Ne. To prdele. Hej, nepozorný, fakt. Oni mají háj. To teda nevím, co je. Že jsou ve výšce a mají to lepší. Má lepší brkovník. On je lepší brkovnicu, to nešlo. Ale vypadá kretén tady. Tak ještě? No tak můžem, asi chceš. Tak ještě jednu teda. Je to vždycky tak pěkně rozehraný jako... Pak utkáme borce, hele, díle, prostě. Co to zase zdrží v té ruce? To je ten vycavač. A ten druhej? To má asi nějaký skin nějakýho toho, že? To je krompáč. Jo, jo, jo.
To je pickaxe. Asi na poslední hru neumřeme hned, tak už hrajeme hodinu. Ještě dáme jednu. Na stejný pickaxe. Sazně to jiný nechal zbraň. Není výdat, tak jí trefovat. No, taky u krumpáčů, ne, já jdu. Jo, a i tento má ty krumpáče. Tak teď si vyber, hej, teď je to úplně jednoduchý. Buď to pleasant, anebo lazy. Ale když pěn do pleasantu, oni vyskáčou už. Já bych šel ochu do pleasantu. Co ty na to? OK. Já bych tam fakt šel, protože teď už skáčou, rozumíš, dívej, otoč to. Dívej, jak lítají prostě. Ale oni lítají, já i tak to jsem. Já taky já třeba skáčím to. Ale že už jich tam nebude tolik, rozumíš, už začali skákat. Dřív. Jeden, dva, tři. Čtyři. Pět. Ale i sedm, osm. Já i vidím osm. Ale ty si děláš srandu. To si jdem zase pro smrt. No, jdem. Já jich taky vidím hodně, jo. Hej, oni letí na tu moju chajdu. Aj na moju. Hej, do prdele. Kurně, já jsem to nedoletěl. Hej, nešlo by to, aby se si prostě normálně zahráli. Tak jako. No, nešlo. Asi ne. No, už to rohou. Já mám u sebe třetí. No tak děkuju. Oni tě nokli. To už není možné. Už dole je pod tobě, ochu. Já jsem hýl. Jdu se napít. Tak ješ. Oni o mě neví. Oh. No. Hlavně, že jsem vybral pleasant, jo. Jenom kvůli pleasantu. Jochu, ale víš co? Ty to hostuješ, že? To znamená, že já jsem ve tvým lobby. V tom případě vždycky budem hrát ze silnější. To je jedno, aspoň se naučíš. Dívej se, co to tady je za bitví, to teď to dívej. Do ready up. Však jdem na to, ne? OK. Však to nebyl, však to nebyla hra toto. To je pravda, no. Hej, fakt to používají tu minu. Nebo co to je, že ti to odmrští strašně daleko. Mhm. Proto já to používám, to je něco jak ty, jak nejdeš. Botky v Unrealu, to je něco takovýho. Naseděl jsi takový boty a skákal strašně vysoko. Měl jsi tři skoky jenom. Já to tebe střílím. To je úplně všecko vedle, vidíš to. Mm-hmm. Kam to bude? Hej, to je úplně to, ten samej ten. Vyber si. Možná by to šlo jen na to svítí se, na ty sladký písky. Svejte. Jo. Chceš, jak chceš, můžem. Dobrá. A někdo tam letí, už je vidím. Já se snáším, já si létám na zůfou rychlostí. Druhý. Ne.
Zatím 3 vidím. Ako já nevím, kam to půjdu vylutit, asi sem. Teď mi to někdo nezabere. Já tady. No, no mě jen na můj. Já boje. Lup nechcu, to je na dlouho. Co pak jsou nějaká Lara Croft? Já jsem mrtvý. Nemám čas. To si děláš srandu. U mě jsou dva. Oni mě zabili krompáčem. Tak to byla jakože velice rychlá smrt. Už tam běhá. On mi dal lůzra. Hej, to je štěpí ten tvůj level 50. To je ono, přesně. Tak ale já to hrávám každý den. Však já víš. Každý den nahraju 3 levely a to stačí bohatě. Seš tam ještě někde? Kolik mám na to času? 66 sekund. A jsou tam dva a má spase. A spas je hrozně dobrý. Víš, oni jsou... Oni jsou prostě plní. Bacha. Jo, to já jsou oni. To jsou asi oni. Tak. Tak jsme dohráli. Ale tak... Pane bože. Já tě zkusím vzít, hopnu do auta a pojedu pryč prostě. Ale oni na mě čekají, rozumíš? Oni to tam prostě... 17, 16, 15, 14, 13, 12, hej, píše se ten čas a jim. Kde jsi byl? Nahoře nebo dole někde? Nahoře jsem. Tyjo, tak to nestihnu. Já ani stavět neumím, já na to kašlu. Ještě po bohužel. Mám to lívno, nebo se mám nechat? No tak můžeš ještě si zkusit zastřílet. Tak pojď. Jo, to je on, ten mě nezabil. Jsi ho nohku. Třeba má nějaký rádlo u sebe. Mám dost životu, že? Tak se nahýluj, pokud ještě to. A tady nic není, uchu, tady to střeží od tíva a tíva. Že máš ty bandáže. Hej, teď já mám bandáže. To mě může říct dřív. Tak já jsem si myslel, že jsi z toho všiml. Ani ne, člověče. Mám dost práce s tím, aby se... Pacha, za tebou je. Jo, stejně budem hrát spolu, ne? Ty se zněl radši ten to mě zabil. On se ti úplně vysmál. To je ohromnej smích. Oslý smích. Hlavně, že má čarovnou hůlku. No tak už jen hodinu, dvě minuty. Pojďme ještě, v pohodě. Furt to sleduješ ještě? Tak kdyby tam náhodou někdo psal, víš, tak na to můžu odpovědět. Pod tím jsou jako, když by nám třeba někdo psal. A dívají se ještě na to? Asi jenom Sára pořád s Dankem. Jestli to počítá i mě, jakože to... Že jsou tam ten vlastně druhý, tak... On mi dal lůzra zase. Asi jenom Sára s Dankem. On mi zase dal lůzra. Kam to bude, pane? Nevím. Tam budou úplně všetci v tom lazy. Ale toto je daleko, takže tady. Do Plezentu chci žít. Jo, to je daleko. A doletíme tam? Jo, doletíme. Když jdeš dřív padat, tak tam doletíš. Jo, jo.
Tak jdem, no. Ne. Já se budu trochu plachtit, tak jako kdyby nepoletím úplně dolů. Já jo, a už letím dolů. No to potom rychleji padáš aj, víš jak? A nedoletíš tak dál, zkusím to takhle. Už jsem si dal padat, podle minimapy. Už jsem si dal padat. No tak jsou v půlí cestě asi tak zhruba. Já už jsem na okonce. Ukáž? Jo, to hodně zrychlí. Hodně to zrychlí. Hele, ale vyšlo to úplně akorát. Teď se mě otevře paraple a jdu do baráku. A někdo s náma neletí? Jo, jeden tady je. Přesně, tak dva. Tady, ale on nejde označit. Bude přistávat zde, jo? A hned na nás ještě, kdyby něco. OK. Takže on je na tebe? Není, na mě není nikdo. A v baráku je hnedka bruka na prvním místě, perfektní. Pojdem do nich. Máme, mám bruku. Máme raketomet. Mám raketomet fialovej. Tak to je dobře. A já nevím, kde kdo je. Hej, konečně tady ta bedna. Kde kdo je? Já jsem ho netrefil, já jsem dead. Já jsem se po druhé netrefil. Ani po... No, tak po třetí, jo. Ale nemám náboje. Tak pojď sem. A není ale tu sám. Já toho jako teda nemám moc, jo, ale... Já ho dodělám, ať mám z něho něco. Tak z něho mám úplně nic. Tak chceš pomoct? Jo, protože on mě dal. A má brok. Ale já nevím... Tady. A není sám. Tak zde jsem. Spokojený. Já mám 3 HP. Na, vyber si to. A já nemám žádné náboje. Tak si vyber tu bednu, teď. Teď jsme tady asi to. Asi sami. Tady nahoře máš věci. Nejsme tu sami, ještě je tu jeden. Protože já jsem jednou tady noko. A ještě jsem nenašel jeho teammate. Zas to laguje jako svině. Mně ne. To jsou ty Radimové pohádky na YouTube. Hej hochu, toto se ti bude hodit. Já si mám ještě toto. Hej, mám ti to vzít? No, asi chceš, tak můžeš. Tam se, jestli běžně cestu kolem, víš? To je už je to vybraný. Ukaž, jak... Kam jdeš? Ty ti to nesu, víš jaká to je práce, že je to těžký, je to těžký. Jak se vyhazuje zase, takhle že? Ne. Ne, tak taky ne, takhle. Takže, na. Ty už jsi plnej, a ti to nesu, no. Ty jo. Tady máš ještě zlato. Hej, co a s tím zlatem? A tady máš ještě to vysavač a zlato. Tady máš vysavač. Jdu se pojat tady do toho hauzu. Jo, tam už jsem byl, tam jsem získal raketomet dole. Takže je to prázdný, ale, jo? Ale je kárničku. A já mám jenom 8 nábojů do bakovnice, jinak nic. Tak proč to tady nevylutuješ, děti tady té bouchaček a všeho? Mně se ani nechce. Hele, cvaká nám ta, půjdou tady z té strany, jo, bacha. Půjdou od modré, jo? Půjdou od modré. Tady máš trezor, jo. Tady máš trezor. Tady ho otevřu. Můžeš si ho vzít. Hele, chtělo by to trošku nějak hezký. Pojďme chytit nějaký kulometný hnízdo. No, ale já potřebuji ještě náboje prvně. Jak to, že tam nedoskočím? Jo, už vím, jak já na to musím vyskočit, jo? Stejně to nevyskočím. Jak je to met? Hele, máš? Jo, ale 0 nábojů. No. Víš co, počkej, nech mi to prokusnout.
Chceš ju? Tak já si vezmu toto, ne? Já ti ju neberu, je tady ještě furt. Jo, tak já ti vyhodím raketomet. Máš ho fialový. Hej, fajn. Takže měním za druhou broku. Ale teď je prázdnej. Tak nemáš taky náboje? Prčíc. Já taky nemám. Nemáš nějaké náboje do toho, do... Nevím, ale bacha. Do pistole na dálku. To jsou carry, ale. Hele, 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 pryč, pryč, pryč. Co blázníš? A není tu sám. Jen okolo. Jsi pejlo, čtvaračkem. Kde je? Nevidím. Já taky ne. Jo, je až tamhle vzadu. Jo. Až tam vzadu, ale oni nejdou, člověče. Jo, jdou z té strany, ze zóny. Oni to obíhají. Oni to obíhají spodem. A chcou jít tady přes ty baráky. Nemáš něco do M-ky nebo tak? Ale, no, něco jo, ale já to nepoznám ty náboje, nevím, který to jsou. Ale to jsou ty dlouhé a jich tam 5 nebo 4. Tak počkej. Dlouhý jsou jedině tyto drops, tak? To znamená toto? Jo, to jsou one. Já se to zase zebral. Ne, ty jsi se vzal dobrý. Dobrý. Hm. Dobrý, už se učím. Už, já to vylutovat. Jo, ale počítej s tím, že tam můžou být jakože týpci. Já jdu, ale sám tady nic na ně. No počkej, a toho burca jsme to vysmažili, toho samotného? No, nebyl jsem. Však ten jeho teammate, že? Hm? A kde je? Já jsem nautoval, než přijde. Ty jsi to označoval s tama. No jo, ale on byl pod kopcem, on už může být dávno tady. No, tak to hlídej. Já se teda dívám z vrchu. To jsem já. Já jdu si probednu tady. Tady taky. Asi. Jo, mám konečně náboje. Jdu si dát velký ten... shield. Je tady týpek. Hm. Už po mně šije. Na červené? Au. Čím střílí? Lukem. Ale ubírá hodně. Ubírá hodně. Počkej. Teď budu skákat jako za víc. Vidět. To je ten mamlás od toho posledního. Já jsem všechny zabil. Zatím mám 3 kily. Ty 2. Hele, zóna už je tady, takže... Už tam asi nikdo nepřijde. Čau. Kam jedeš? Počkej na mě, kde seš? To není daleko, nepojem pěcho, je to přes most. Tak můžem kousek jenom popojet. Tak hele, cesta na most je tady, jo? Typuju, že na nás budou čekat, tak bacha. Tak pojď, nemám benzín. Moc. To je dobrý, to vyjde. Pust tam nějaký rokec. To je jmenové auto. Radši. Pro jistotu. A už je zóna. Hej, víš co? To je za... Hej, jeď prostě. To asi nebudem stíhat přes most. Musíme jet prostě. Označím ti, jo? Tady se musíme dostat. No, tak to je pěkně daleko. Na to nemám benzín. A, Karlo z Čistý, čau, zdar, bejku. Sleduješ to?
Ty jo, to je loot. Hej, já už to asi opouštím, jo? Ok, já jdu. Opustil jsem auto. Hej, tady u těch šutrů je to v bezpečí už. Musíme zjistit, co to... Ale máš... Máš štěpí návštěv v pokojíku, co? Mám. Co s něma, kde je to? Co myslíš, bude to tam plný, čekají. Však já už jsem odešel. Já jsem tady za tím běž tam jako obětní beránek, běž tam jako obětní beránek. Ne. A, já už jsem slyšel někde berána teď, ale fakt. Hele, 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 ty pouz. Tak buď obětní beránek, radši ty. Já nevím, tak ale měli bychom, ježiš, kolik nás je, nás 20. Dejme tomu 10 týmů teda, jo. Půjdeš mě pomoct? Jo, jen jsou nás. Já se srandu, nabušel. Úplně lehké to bylo. To sice jo. Ale pro koho? To je bedna. Ale je teda pravda, že mě neubral nic, jako. No ani mě. Hej, ty brokovnice na to blízko jsou dobrý. Bude tam ještě někde, bude znát té červené. Co je v bedně? On byl na klej. Dík, že z ně postavil. No máš zač. Teď jsme za... Ty jo, my jsme uprostřed... U čarodějnice, co? Ta svině. Hej, s ním asi budeme muset teda bojovat, nebo jak to bude? Ne, nemusíme, pokud se nás nevšimne tady má. A je nás 10, takže 8 týmů. Kam jdeš? Však já to obíhám, aby si nás nevšimla, ne? No, tak já to taky oběhnu. Tak už jsem mi odkrylo poslední místo na mapě, konečně. Hej, ty už máš všechno odkryté. Čím tu čarodějnicu toho se... Ty vole. No, ale nebudu se jenom. Malem si mě všimla. To je zajímá. Hele, tady jsou ty. Tady je Vercajk, pojď si proto. Nemůžu, ona je tam. Ona je blízko. To je jedno, tak zdrhnem. Když tak máš tady toto. Hele, já utíkám, čau. V pohodě. Už jdu za tebou. Víš co, půjdou teďka z té... Vidím čarodějnici, tady je, je u tebe. Půjdou teďka z té farmy, jo? A já jsem tady. Však já už jdu za tebou. Čau. Proč to tam dávají vůbec čarodějnice a taky blbosti? Akorát s tím máš prácu. Právě na to je ten Fortnite. Jeden pod most. Hele, tamhle jsou... Co je, půjdeme je vysmažit nebo ne? Ne, já se skovám za sloup. Skovej se za sloup. Stejně na to někdy dojde. No to nevadí. Aspoň na to nedojde teď. Hej, já chci nějakou prostě flintu. Co to je za bouchačky prostě. Nemám střílet, jo? Dobrý. Jenom se dívej, kamadou. Tady je další. Hej, já ho asi budu muset, ale to. On už je blízko, ochu. Dobře. Nok. Já ho jdu vyklepat. Ten druhý je tam. Hlídej mě. To je on, jo? Není, ochu. Je tamhle. Jde sem. Jde, jo. Tady má půjde, jo? Bacha. Ne, jde vrchem. Vidíš ho vlastně, že? Jo. Au, au, já jsem mrtvej. Hodně. To je hajzl. To se neříká. Ale asi už jsou pryč klapečci.
To je nám to strašně líto, ale... Jaký jsi fialový ten? Kašle na to. Já si to beru, to je Scar, to je nejlepší. Ale jo, ale odehrajem to i s těma. S normálníma bouchačkama. Já se ještě vylepším na lepší pumpu. Vylepší, hlavně mě řekni, kde to... Kde co? Hen máš M16. Vidím ju, ale já mám strach tam jít. Potíjou se mě ruce. A jsou hrozně nervózní. Proti nám je poslední tým. A já nemám shieldy. Tak to je blbý, já mám. Chceš? Já mám také, tady jsou. Hele, hlídej mě záda, jo? Jo. Počkej, tak máš shieldy? Tak dobrý, tak já to neřeším teda. Tak říkej, že je nemáš. Já potom nevím. Že já jsem řekl nemám a potom mám, že jsem nenašel. Jo, tak to jo. Mám modrou samopalnou broku. Co s těma obazama? Já to stejně neumím za války používat. Pojď sem, oni vyjdu s hentama. Možná. Já si myslím, že taky půjdou od čarodejnice. To je jediný místo, anebo na nás číhají. Prostě nad nama. Hej, já jdu zkontrolovat most. Hej, musím si to tady prostě počistit. Hej, jsme to? Čtyři lidi. Je to možný? Však já jsem říkal, že proti nám jsou poslední dva. Nevidím nikoho. Tady nejsou, no, tady je to čistý, jo? Ani u mě nikdo není. Hej, oni jsou ty čarodky. A nebo skáče tamhle. Jo. Možná jo, jestli to nebyla ryba, nevím. Byla to asi ryba. Hej, teď už ale musí ho jít, hochu. Tak pojďte. Nemusí. Tak pojďte, parchanti. Hej, já je vidím. Oni jsou u tebe tam. Já jsem viděl jeho hlavu. Tak pojď sem, ať jsme na ně dva. Budem čekat. Oni přijdou stejně dřív, protože to dřív vytlačí. Je to už je tak na brokovnicu, že? No ani ještě ne. Co je ta krabice, co spadla? Tam jsou dobré věci, ale tam nechodí, oni tam půjdou. Až ví, že to zmizí, tak oni tam byli. Hej, to je strategie, hoši, poté. Hej, nám se změnila úplně zóna, jdem na ně, nebo jak? Já najdu. Hej, ale toto už je jasný druhý místo, že jo? Jo. Však to taky bude druhý místo, my to prohrajeme. Třeba ne. Oni fakt čekají na poslední chvíli, dívej, jak se to táhne, hej, musíme už jít. A nebo půjdem ze zónu. To není možný. Co to je za hru? Co to je za hru, ale... Tak kde jsou? Hej, já chci airstrike. Hej, oni jsou někde zvoně. Hen jsou, hen je. Kde? Hen jsou. Tam. A mají no skiny, se mě zdá. Takže to asi neumí. Kde jsou zas? Oni se někam ještě skovali. Pojď sem, nech je to vytlačí, pojď sem. Ale oni mě sejmou ještě dřív. Nesejmou. Máš dost, máš úplně stejně jak já, dělej. Já jsem to říkal, my to prohrajeme. Klid. Však. Dobrý, druhý místo. Bylo jasný. Já jedeme. My kdybychom čekali jako hej, ale to byla taky dobrá strategie, ano. Oni tam prostě byli za kempení. Čekali až vyleze my a my jsme čekali až vylezou oni. Radši tam zůstal, ty jsi utekl pryč. No tak jsme to nevydrželi, no. Ale zase zkontroloval jsem to na mostě, bylo to čistý, rozumíš, musíš trochu to zkoušet, no. No nic, tak končíme teda. Přátelé, my se budeme loučit. Děkujeme, že za slednutí streamu a za pár písání.
A uvidíme se snad někdy příště, no. Tak čaute. Ani mě teď ale řekni, jak se to ukončuje, že to je dobrá. Prča. Prča. Nevíš, jak se to ukončuje?